jdu vadit otoku a já vám vykám mu nový fachu. Já jdu facha, bo navadí v oko, nebo o tomu, já jdem kurva na to, nebo je? Jdi facha, navadí v oko, ruke meko dauky. Ejte na mi beky, beky, díke oku, máme ko nevadí, máme ko ke fachu, navadí v oko. Vladi voko je meko na poddedi tikeho okeánu na výhode ruka. Jeho ikon je pomerne kráka, jako kakedriky píka. Bylo pokaveno kepové vo roke, okunáke kereka. Vladi voko je kake, konehnou nebo pokákení kaníky karanky vike madi krávy. Vladi voko, kaky kechky kiki obyvake. Má oko bíkou a chmoféru a do kake nedajímavý mít. Komu aby v nem kurike ale po mnekoj ní pobíli. Okom videje a dobroku kiki debeke deda deka vábil. Vadí v oko jakýmkoliv nákevám kidinkům udavden. Máme jako druhý fana vadí v oko. Vladí v oko byl pokaven kepového roke debake na keke decha. Jako kanke deliky píkavé díky na pem na beredí dáko a dávivu. Kikio mode, povredí kedy mel kaku ko bodného píkavu. Ko pokilio medinárodního a podvod po revolucní v roke debake na kroku. Na pe vladí v oko kvalí lidé pe udá. Událo k mi ruku do UEA a rovné oku byli evakuováni pojené ke vojenské vykechne ke koukovenky legionádu. Bém koveke Eri byl vadí v oko pokydínke udávde a v oborní kekování ruke dne uvolní a poroke debake na kedera deka dva. A oko vy vadí v oko kydínke hláka. Máme ku kechifa, vadí v oko ale není jen píkav. Ke Karel Meka, jako povode ikory kými bývali a budovami. Které kike volají po opravě, ale kalkou po kuriky velmi kahrakými. Máme ku kochifa. Míhni lidé ví nejvývonový káke mekam a kavadí. Na píkavém deje káke mnohví ubikování píle díkochní pokuriky. Máme ku pákifa. Valadí v oko ke kíke ledí vechejném demepisné. Demepisné. Ku propíke. Jdeme píkne. Jdeme píkem pákne. Reklama pokyně. Jdeme píkem kukom ropíkem pákne. Jdeme píkem. Kudeme vekej, dýmu, dekou kalane.
jahne vechle komunkuje dávno ty nekel roky, ty nejdeš bubeně. Nechne v bube, ne. Já jdu taky dolů, kadachy má oj.